Dobré odpoledne všem, dobré odpoledne všem. Já vás tady vítám. Vlínku. Já jsem tady. Já jsem tady, jsem tady. Tak pozdrav přeci. Ahoj, tatuldo. To je publika, ten klub, víte. Musíš pozdravit tady naše milé publikum přeci. Je, ahoj, člobrdíci a člobrdinky. No vidíš, jak to umíš. Teď jsem taky po tobě, taky. No jo, no. Hele, tady má prý někdo nějaké výročí. Ale prosím tě, ne někdo, ale Dům dětí a mládeže Praha 6. A kolik? Cokoliv. Kolik roků slaví? 55. Je, tak to je proti našemu divadlu úplný cucák. No, víc, našemu divadlu bylo loni 80. No dobře, no. Ale víš, proč jsme tady? No, nevím. No přeci, abychom našim milým divákům, velkým i těm malým, pověděli, že vstupenky na toto naše představení, jak jistě rodičové vědí, dostali se slevou, no a to jim právě zaručil domov, totiž Dům dětí a mládeže Praha 6 za podpory grantu hlavního města Prahy. To jsem to řekl hezky. Tak a nám už teď nezbývá, než vám popřát prima zábavu. A kdyby se vám to náhodou líbilo, tak nám zatleskejte, jo? Tak se mějte moc hezky. A my se jdeme připravit. Ahoj! Vás vidíme, pane Jemličko. Dobré ráno, bratranče Lojzíku.